že to mám dobře naštelovaný, že když se takhle dívám, že to je vidět dobře. Jo, no snad, uvidíme. Výborně, výborně, jdeme, jdeme. Tak pojď, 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 jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, chlape, pojď, pojď, pojď. Jdeme, jdeme, drž to, pojď, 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 to je ono, to je ono, to je ono, Lukáši. Pojď, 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 chlape. Pojď, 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 jdeme, jdeme. Jdeme, jdeme, pojď, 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 chlape, poslední, jdeme, jdeme. Pojď, pojď ještě, pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď ještě. Jdeme, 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 jdeme. Pojď, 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 jdeme, jdeme. Já jsem to režisérsky zmáklý, co? Na poslední kolo závěr. Musíme natočit kameramana. Teď to bude vypadat, jako že jsem měl strašně dlouhý úsek za tebou. Že jsem byl úplně v pohodě.